My jsme se dneska vyškrábali až k oblakům, pěkně nad město, abychom měli tu naši kotlinu, ten náš politický kotlíček, pěkně jako na dlani. Budeme totiž hledat jeho dno a možná, že jsme i našli. Předseda vlády Sobotka odmítl jmenovat bývalého předsedu jazzové sekce Karla Srpa do etické komise, jak požadoval prezident Zeman. Srp prý totiž donášel estébákům, třeba na písničkáře Jaroslava Hudku. Je to od Sobotky čirý nevděk. Zeman mu do vlády Babiše podepsal, on je mu Srpané, ale sympatické je, že to Srp nevzdal a zbylým členům etické komise to nandal pěkně po estébácku. Jsou to kariéristé, jenže my na ně budeme pořád dohlížet, ať si z nás nechtějí udělat nepřátele, nebo my je tak rozmázneme od Pitharta až já nevím kam. Nebudeme si brát servítky, máme tu materiály proti každému a pro každého. Teď bude chvíli se o hrách, takže jsme zvolili odpovídající prostředí. Víte, co je herna? Hazardní herna. To je barák, tam jsou automaty, jsem tam hráči. A ty nelegální se od těch legálních liší tím, že nemají potřebné povolení. Jenže je před volbami, takže ministr financí Andrej Babiš začal razit termín doupě nelegálů. Od 1. ledna 2017 získala možnost postihovat nelegální provozování hazardu díky nové legislativě i celní správa, což se okamžitě projevuje v jeho potírání. Celníci postupují v boji s doupaty nelegálů velmi aktivně. Existují určité zkreslené představy o tom, jak lid v praxi vykonává zastupitelskou demokracii. Nejčastěji se mylně tvrdí, že jde k volbám a prostřednictvím zvolených zástupců se podílí jak na vládě, tak na její kontrole. Jenže je to omyl. O čem je demokracie? O tom, že i my občané můžeme hovořit do věcí veřejných. Řeči, že můžeme promlouvat jenom za 4 roky v hozením hlasu, to je strašně málo. Proto existují občanské iniciativy, demonstrace, tak můžete vyjádřit názor na průběh vlády. Máte slovo umožňuje každému občanu v této zemi přijít a veřejně říci odpovědné osobě svůj názor. Takže prosím vás, pokud máte problém s parlamentní žvanírnou, zavolejte na kavky, na záznamník se tam vykecejte a když budete mít štěstí, oni vás do té demokracie pustí. A pokud ne, zkuste to třeba na lampárně na hlavním, to je taková druhá varianta.